co mám třeba vystoupit, jestli by si... Já teda určitě nechám samotný, jo, opatrně. Nesmíš potom s tou pákou, smíš tím... A tohle to je Veronika, která to tady bezpečně válí. No vidíš, no. Ty vole, já jsem s tím měl starosti 7 minut. Já jsem... Škoda, že tady nespadl na držku, to by bylo ono. A on ne, on to umí.